Ministr Zbyněk Stanjura z ODS se za vládu České republiky zbaběle a alibisticky zdržel při hlasování o migračním paktu Evropské unie, který zásadním způsobem poškozuje Českou republiku. Ministři financí členských států Evropské unie minulý týden definitivně schválili nový migrační pakt Evropské unie. Ministr Zbyněk Stanjura, jak jsem řekl, se za vládu zbaběle zdržel. A je to opravdu obrovský alibismus. Přestože jde o návrhy, které zásadním způsobem poškozují zájmy českého státu a jeho občanů. Proti celému migračnímu paktu EU se v hlasování postavilo Maďarsko a Polsko. Hlasovali proti. A proti jeho nejškodlivějším normám pak hlasovalo i Slovensko, tedy státy V4. To znamená, jediná Česká republika nehlasovala proti. A v podstatě nejenom, že hlasovala proti zájmům České republiky a českým občanům, protože tady nechceme žádné nelegální islámské a africké migranty, ale česká vláda podrazila i naše partnery z V4, tedy ze střední Evropy. Migrační pakt Evropské unie přitom přináší nepřijatelný princip takzvané povinné solidarity, který spočívá v direktivním přerozdělování a přemisťování zejména afrických a muslimských migrantů na základě kvót do států, které jsou masovou migrací do Evropy zasaženy méně. Z této povinnosti se lze vykoupit pouze vysokým finančním takzvaným výpalným, které činí 20 000 euro ročně za jednoho odmítnutého migranta. Evropská unie v migrační politice absolutně selhala. Nedokáže zajistit střežení její vnější hranice před nelegální masou migrací ani vyhoštění a deportace migrantů, kteří v Evropské unii nemají právo na azyl. A ještě k tomu výpalnému, k té pokutě. Dále je v tom migračním paktu totiž uvedeno, že pakliže by se chtěli nadmíru členské státy EU, do kterých mají být přerozděleni ti migranti, což má být i Česká republika, tak by se chtěli vykupovat, tak dojde k dalšímu jednání na úrovni Evropské unie a už se ty migranti budou přerozdělovat povinně. Takže to povinné přerozdělování tam prostě je. Hnutí SPD říká jasně, že o tom, kdo bude žít v České republice, musí rozhodovat výhradně české státní orgány na základě českého práva. Požadujeme trvalou ochranu a kontrolu našich státních hranic a požadujeme po vládě Petra Fialy z ODS společný postup proti migračnímu paktu v rámci státu V4. To ale Fialova vláda nechce udělat, neudělá to, proto přijďte k volbám do Evropského parlamentu teď 7. a 8. června. Bude to zároveň i takové referendum o Fialově vládní pětikoalici a pojďme ukázat, že nesouhlasíme s Fialovou vládou.